Christian Pulisic přestoupil do Chelsea, respektive podepsal s nimi smlouvu a sezonu dohraje v Dortmundu. V dnešním videu uvidíte fakta o Pulisicovi, řekneme si, proč Sarri o tomhle přestupu nevěděl, ukážeme si herní styl amerického křídelníka, rozebereme si, jestli do Chelsea pasuje, zda to byl správný přestup a ukážeme si 4 možné varianty sestav Chelsea s Pulisicem. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Pochází z fotbalové rodiny. Na univerzitě hráli oba jeho rodiče fotbal. Otec hrál později profesionálně jako futsalista, no a následně se stal futsalovým trenérem. Do Evropy se přesunul už v 15 letech, ale bylo to možné pouze díky evropskému pasu, který má kvůli svému dědovi, jenž se narodil v Chorvatsku. Jak už je vám asi všem jasný, mohl hrát za chorvatskou reprezentaci, dokonce dostal nabídku reprezentovat, ale odmítl ji a rozhodl se reprezentovat domácí USA. Stal se nejmladším hráčem narozeným mimo Německo, který vstřelil gol v Bundeslize. Konkrétně mu bylo 17 let a 212 dní. V reprezentaci USA byl Pulisic nejenom nejmladším hráčem, který nastoupil v reprezentaci, ale zároveň také nejmladším střelcem, a aby toho nebylo málo, tak se stal ve 20 letech dokonce nejmladším kapitánem reprezentace. Pro začátek je potřeba si říct, že Pulisic stál 64 milionů euro a k Chelsea se připojí až na začátku následující sezóny, protože letošní ročník dohraje v Dortmundu. Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že to byl dobrý přestup, a připojte k tomu i důvod proč. Já se k tomu ještě vyjádřím během videa a dám svůj názor, jestli si myslím, že je to dobrý přestup, špatný přestup, ale dejte mi prvně vědět vy do komentářů. V posledních dnech se hodně rozšířila fáma, že Sarri o jeho přestupu vůbec nevěděl. To je částečně pravda, ale slovo částečně tady absolutně klíčový. Sarri nevěděl o příchodu Pulisiče, to je pravda, ale internetem se klasicky šíří polopravdy, ale od toho jsme tu my, abychom uvedli vše na pravou míru. Ano, Sarri nevěděl o tom, že Chelsea Pulisiče reálně podepsala a přestup finálně dokončila. To je pravda, ale klíčová je zde druhá polovina jeho rozhovoru, ve kterém říká, že se ho vedení Chelsea měsíc zpět zeptalo na Pulisiče a Sarriho odpověď byla pozitivní, že se mu jako hráč líbí, což je ve finále úplně v pořádku a nevidím v tom vůbec žádný problém. Sarri takhle pravděpodobně odsouhlasil více hráčů a následně se vedení Chelsea snažilo vyjednat nejlepší podmínky, no a nakonec se rozhodli pro Pulisiče. Jeho cena je hodně vysoká a postupně si ji zhodnotíme během videa, ale jedním z hlavních faktorů může být i snaha Chelsea vstoupit na americký trh. Přeci jenom si nepamatuju kromě Tima Howarda žádného amíka, který by nastupoval v top klubu, ale klidně mě opravte v komentářích, pokud jsem na někoho zapomněl. Vybavil jsem ještě Clint Dempsey, ale Spurs jsem v té době ještě tehdy nepovažoval za top klub. Takže i tohle může být jeden z pohledů vedení Chelsea, která samozřejmě myslí i marketingově, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak fotbal dneska je už obrovský business. Ale pojďme zpátky k Pulisicovi, protože pravděpodobně drtivá většina z vás, pokud ne úplně všichni, tak jste Pulisiče znali už předtím. Ruku na srdce, kdo opravdu zná jeho herní styl? Zde si troufnu říct, že zase tolik lidí ne, tak se na ní podíváme trochu podrobněji. V tomhle nám pomůže bývalý záložník Leverkusenu Stefan Reinhardt, který se dal na scouting a se svým týmem vytvořil statistický model, který mapuje hráče v Bundeslize. Proč vám to ale říkám? V sezóně 2017-18 byl Pulisic podle tohle modelu lepší než 49% hráčů na jeho postu, což znamená pravé, levé křídlo a ofenzivní střední záložník. V překladu do normální mluvy to znamená, že byl naprosto průměrný v porovnání s ostatními ofenzivními hráči Bundeslize. Ligy. Celá analýza se ale rozděluje do více sektorů, takže půjdeme i u Pulisiče více do detailů. Pokud se podíváme na jeho práci s míčem v ofenzivě, byl lepší pouze než 43% ofenzivních hráčů v Bundeslize. Takže se ještě pohoršil. A byl teda horší než polovina vlastně hráčů, to znamená absolutně průměrný. V čem ale vynikal, byl pohyb bez míče v ofenzivní části hřiště, kde byl lepší než 82% hráčů Bundesligy. Což znamená, že se řadil k těm nejlepším hráčům v celé soutěži, což by měla být mimochodem samozřejmost, když hrajete za top klub. Na druhou stranu byl ale velice špatný směrem dozadu. Konkrétně byl po defenzivní stránce lepší pouze než 29% hráčů na jeho pozici. To znamená, že 71% ofenzivních hráčů Bundesligy mělo při bránění větší přínos než právě Pulisic. To ukazuje jeden jeho velký nedostatek, který může být v Premier League dejme tomu více důležitější. Jo, dalo by se říct, že více důležitější než Bundeslize, protože Premier League se i od ofenzivních hráčů očekává, že se zapojí do bránění. Abych vám ale všechna tahle čísla přeložil do srozumitelnější mluvy, tak to vůbec neznamená, že by Pulisic byl průměrným hráčem. Respektive, pokud se podíváme na jeho profil jako celek, je to speciální hráč s vynikajícím pohybem bez míče, což je na takto mladého hráče unikátní, protože u mladých hráčů vidíme spíše rychlost a drzost v osobních soubojích jeden na jednoho. Tom Pulisic tolik nevyniká a jeho hlavní předností je pohyb bez
bez míče. Proto může v některých případech působit, jako by na hřišti nebyl a zároveň je více závislý na výkonech svých spoluhráčů. Nemůžeme od něj tedy očekávat, že si vezme míč na křídle jako Hazard nebo Neymar, obejde tři hráče a té fíšibenici. Spíše bude těžit z kombinací celého mužstva a následně dokáže dobrým pohybem udělat místo buď pro sebe nebo pro své spoluhráče. Herním stylem tedy může připomínat spíše Pedra z dob v Barceloně, kdy jsme o něm půlku sezóny nevěděli, no ale pak jsme se podívali na jeho statistiky, tak jsme nechápali, kde vzal všechny ty góly a asistence. Navíc je třeba připomenout, že mu je stále 20 let, což ve finální analýze nebylo zohledněno a brali se všichni hráči Bundesligy bez ohledu na věk. Pulisic je ale stále mladý a herní může ještě hodně růst. Do Dortmundu přišel v roce 2005 ještě za éry Jürgena Kloppa, no a Dortmund nestál ani korunu. Nástup do velkého fotbalu měl raketový. Zvlášť sezóna 2016-17 byla jako ze snu. 5 gólů a 13 asistencí. Jo, na hráče, kterým bylo v tu dobu 18 let, to jsou sakra neuvěřitelné čísla. Jenže v následující sezónu přišel pokles. Za stejný počet zápasů střelil sice znovu 5 gólů, ale teď už k ním přidal pouze 7 asistencí. Což sice není žádná tragédie, ale pokud hráč nezaznamená progres, není to nikdy pozitivní znamení. Letos zatím odehrál 18 zápasů, připsal si 3 góly a 4 asistence. Takže je to zatím podobný jako minulou sezónu, akorát s tím rozdílem, že ho ze základní sestavy vyřadil jiný mladík, Jordan Sancho. No a momentálně Pulisic teda nemá ani jistý místo v Dortmundu. Co se týče konkrétního postu, tak mu nejvíce svědčí pozice středního ofenzivního záložníka, kde se mu během působení v Dortmundu dařilo nejvíce, jak můžete vidět na grafice. Ono dává to smysl, že on nevyniká nějakým způsobem v rychlosti, je to především inteligentní a chytrý hráč s dobrým pohybem bez míče, takže ideálně není to úplně 100% klasický křídlo, ale spíš takový ten ofenzivní univerzál, který dokáže zahrát všude, ale nejlepší je uprostřed hřiště na postu ofenzivního středního záložníka. To ale pro fanoušky Chelsea není vůbec dobrá zpráva, protože to je post, který Sarri ve svém systému vůbec nevyužívá, protože jeho oblíbený rozestavení je dlouhodobě 4-3-3 a vždy se ho držel. Teoreticky úplně nezavrhuju, že by nedokázal zahrát pozici levýho středního záložníka místo Kovačiče nebo Barkleyho, ale momentálně to není jeho pozice a spíš ho vidím v ofenzivnější části hřiště, protože, jak už jsme si řekli, má problémy při bránění, takže spíš neočekávám, že by zvládl přesun hlouběji do pole. Na druhou stranu je ale velice mladý a pokud by Sarri hodně chtěl, dokázal by ho přetransformovat, pouze by to chtělo více času. Teď si teda ukážeme 4 varianty, jak by mohl Sarri novou posilu využít. První a nejpravděpodobnější varianta je na pravém křídle, kdyby nahradil stárnoucí dvojici Pedro Willian. Druhou variantou je, jak už jsme zmínili, levý střední záložník, který by nahradil Kovačiče, ale o téhle variantě nejsem úplně přesvědčený vzhledem k jeho defenzivním nedostatkům. Všichni víme, že Chelsea má problémy v útoku. Moratovi se nedaří, zároveň mu nikdo nevěří, Giroud nedává goly, takže zde často musí nastupovat Hazard, kterého to ale v útoku nebaví. Takže i tady by mohla být role Pulisiče jako falešný devítky, což se částečně blíží jeho nejoblíbenější pozici ofenzivního záložníka. A jako krátkodobý řešení je to možný, aby Hazard mohl nastupovat ze strany, ale dlouhodobě Pulisic určitě není útočník a Chelsea potřebuje v útoku opravdovýho top střelce. Poslední varianta, kterou jako fanoušek Chelsea slyšet určitě nechcete, je, že by mohl nastupovat na levém křídle. Respektive na tom není špatnýho, ale když si vezmeme, že by měl nahradit Hazarda, no tak už to je horší. Jedné fanoušci v modré části Londýna ani nechtějí slyšet o odchodu Edena, protože Hazard je prostě jejich modla, ale zároveň i s přihlédnutí na to, co jsem v dnešním videu říkal, tak by to nebyla úplně ideální varianta, protože Pulisic je typologicky úplně jiný hráč než Hazard a potřebuje pomoc svých spoluhráčů, zatímco Hazard si dokáže vytvořit šanci klidně sám. Dejte mi vědět do komentářů, jestli chcete, aby Hazard zůstal v Chelsea, nebo by podle vás bylo lepší, aby v létě odešel do Realu, kam už několikrát prohlásil, že měl chuť odejít a že by si tady prostě jednou zahrál, tak mi dejte vidět do komentářů. Za mě je určitě nejlepší varianta, aby nastupovala z pravé strany, kde dokáže ve společnosti Hazarda a nového útočníka, který by měl v létě přijít, využít více svých předností a nebude na něj takový tlak. Určitě je pozitivní, že nejlepší období své kariéry zažil pod Tuchelem, který praktikuje podobný styl jako Sarri. Takže právě herní inteligence mladého Pulisiče by měla být klíčová. Co se týče ceny, tak všichni víme, kam to prostě v současné době ve fotbale směřuje, takže ano, je to hodně peněz, a na druhou stranu je mu 20 a pokud se prosadí, tak se to několikanásobně vrátí. Ale z mého pohledu je to zbytečný nákup, protože bych radši dal přednost jinému mladému hráči, který si dlouhodobě říká o šanci v prvním týmu. Ano, je to Hudson Odoi. Ale Chelsea prostě svým mladým hráčům šance nedává. Je to paradoxní, ale hráčům ze své akademie prostě ty šance nedává. Pokud pustí Odoje, bude vedení Chelsea vypadat jako úplný idioti. Podobný scénář už jsme viděli při kauze Loftus Bakayo, kdy jsem nepochopitelně upřednostnil nový nákup. Mimochodem, Loftus je pro mě už teď hráč do základní sestavy,
zprávy, ale dneska ho rozebírat nechci, o tom zase až jindy. Jak jsem ale říkal, je pravděpodobný, že se Pulisic prosadí a vzhledem ke stárnoucí dvojici Pedro Willian tento přestup dává smysl. Z mýho pohledu, nebo v mojí hlavě, všechno závisí, zda podepíše novou smlouvu Odoi. Pokud Pulisic přišel s tím, že má Odoi odejít, tak tenhle přístup hodnotím jako totální fail a neochotu dávat šanci mladým hráčům. Pokud zůstanou oba dva, tak to za mě dává smysl a je to tak Chelsea jít trochu víc do budoucna. No jen nakoupit mladý hráče, zajistit se do budoucna a v tom případě je to pro mě úplně v pořádku. To, že sezónu dohraje v Dortmundu, je podle mě úplně pochopitelné, protože jsem přesvědčený, že to byla podmínka Dortmundu, který potřebuje mít dostatečně široký kádr, protože bojují o titul v Bundeslize a získají čas až do léta, aby si mohli připravit místo pro další náhradu. Jo, nebudou muset prostě nikoho kopat teďka v zimě narychlo, ale mají čas. Ví, že na konci sezóny Pulisic odejde, no a v létě můžou koupit někoho, kdo ho nahradí. Jaký je váš názor na celou situaci? Souhlasíte s tímto přestupem, nebo měla dát Chelsea radši šanci, ať už to je Odoi nebo nějaký jiný mladík z akademie? A jo? Jo, tady dejte mi vědět do komentářů, co si vymyslíte o tomhle přestupu, jestli to byl dobrý, špatný přestup. No, rozepište se. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a zároveň vyšel na našem účtu první podcast, který má skoro hodinu a s Vlkem jsme si povídali o vyhazovu Mourinha. Je to něco, co bychom asi chtěli dělat pravidelně, tak na to mrkni, odkaz máš v popisku a dej nám rovnou vědět, co na to říkáš. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.